Čau všichni, já jsem Natálka, vás vítám u nového videa a v dnešním videu budu odpovídat vaše otázky na tělo. Budu dneska opravdu upřímná, takže je to takový něco, abyste mě víc poznali. Doufám, že se vám tohle bude líbit, pokud ano, nezapomeňte hodit like, nezapomeňte hodit odběr a jdeme rovnou na to. Samozřejmě otázky jsou z Instagramu, potržítko Natálka, hoď tam follow a jdeme na to. Máš kluka, jestli jo, tak jak se jmenuje? Takže jdeme úplně od začátku tady s tou otázkou, je mi jasný, že tady takováhle bude a odpověď je ne, nemám kluka. Měla jsem za celý život jenom jeden vztah a tak to je, prostě víte co, bavila jsem se prostě s nějakýma klukama, co se mi třeba líbily, ale bohužel to jako nějak nedopadlo a tak no. Ani ten první vztah nějak nedopadl, ten dopad docela, řekla bych katastrofálně, takže věřím, že ten správný moment na vztah a ten správný přítel taky přijde. A pokud ne, tak si najdu nějakého dědečka na Tinderu, no. Když už to nepůjde přes lásku, tak to bude přes peníze. Další otázka je, budeš mať OF? Asi, jestli nevíte, co je OF, tak je to only fanoušek. Asi chápete, co to je? Taková ta fotka, kde se prostě holky, kluci fotí tak jako nějak a dostáváte to prostě zaplaceno a vy si tam platíte jejich předplatný, asi víte, co to je. Každopádně, tady na to chtěla bych to trošku rozebrat, jo, protože je to takový téma, nad kterým jsem hodně často uvažovala, jakože přemýšlela jsem, nebudu kecat, přemýšlela jsem jednu dobu, jakože bych si třeba prostě ze srandy v 18 založila only fanouška. Prostě můj původní plán tady s OFkem bylo to, že se ho založím a budu tam mít normálně předplatný třeba za $5 a když si to lidi zaplatí, tak já pak všechny ty shromažděné peníze vezmu a dám je na nějakou charitu a udělám prostě z toho video a byl by z toho jakoby takový dobrý čin. No a skrz tohle jsem prostě psala Radimu a Stejovi, jestli je to dobrý nápad, protože si myslím, jako, že oni názory mají celkem v klidu, takže jsem se jich prostě chtěla zeptat na názor a řekli mi, že to asi jako není dobrý nápad, že by z toho prostě mohlo být jako něco špatného a lidi by si to mohli vyložit úplně jinak, než já jsem to myslela. Takže nakonec jsem to teda neudělala, ale asi mi to nějak nevadí, myslím si, že by mi to možná i nějakým způsobem mohlo zhoršit reputaci, ale ne, asi mi to nevadí. A co si myslím o lidech, co to dělají, tak je to asi jako jejich věc, jejich tělo. Já sama bych se teda takhle asi nikdy nefotila, protože mám nějakou svoji důstojnost a to si chci zachovat. A zároveň si myslím, že moje tělo by měly vidět jenom vyvolení lidé. Myslím si, že jako společnost bychom se zároveň měli i zamyslet nad těma lidma, co si vůbec kupujou to předplatný, protože si myslím, že to taky nejsou úplně žádný hrdinové a oni reálně podporujou tuhle ideu a tuhle jakoby v práci holek. Takže proto si vlastně myslím, že pak ty teenage holky mají takovej mindset, že si myslí, že to je vlastně úplně v pohodě a zakládají si tady ty sociální sítě a fotí tam tyhle fotky, no. Když prostě jasně, že jo, když je o to prostě zájem, chápete? Takže si to nekupujte a možná pak ty holky to přestanou dělat. Kdy bylo naposledy, co si to opravdu nezvládala a chtěla to vzdát? Hele, jakože myslím si, že takových momentů jsem v životě už měla opravdu jako nespočet a poslední rok byl pro mě fakt jako takový náročný, měla jsem tam hodně těch takových breakdownů, kdy prostě jsem ani sotva natáčela videa na YouTube a myslím si, že to šlo vidět, ale věřím, že se mi následující rok bude dařit mnohem líp a zvládnu to všechno a hlavně bych si přála, abych konečně pro vás začala tvořit nějakým způsobem pravidelnou tvorbu, ať si na to i vy zvyknete a ať se z nás stane nějaká hezká komunita. To bych si mega přála. Každopádně, já bych vám tady chtěla takovou menší radu. Když se vám stane něco, že fakt jako toho máte v životě hodně a zdá se vám, že to nezvládáte, tak se prostě musíte v tom udělat nějakým způsobem pořádek. Prostě začít řešit jednu věc za druhou a postupně si vyřešit všechny ty problémy a věřte mi, že to prostě půjde, ale člověk fakt musí se zvednout a musí začít něco dělat. Jako prostě nikdo to za vás holt neudělá a musíte se s tím porvat. Je to jako fakt blbý říct, ale bohužel je to tak. Po případě se svěřit nějakým svým kamarádům, věřím, že i oni vám dokážou nějak pomoct líp a víc jako subjektivně, takže ano. Zkrátka důležité je myslet na ty svoje pravý friends a na ty svoje praví lidi kolem sebe a už budete vědět, za kým máte jít. Plánuješ se v budoucnosti přestěhovat? Hele, určitě, jako já kdybych mohla upřímně, tak se přestěhuju už teďka, nebo minimálně bych chtěla mít nějaký svoje studio, kde bych prostě mohla si tvořit svoje videa, tvořit si svůj content a vyloženě tam jako jenom chodit takhle do takového jako v uvozovkách pracovního a produktivního prostředí, protože tady občas v pokoji to mám takový, že mě tady strašně moc věcí rozptyluje a pak prostě nedělám to, co mám a to mě hrozně vadí, ale jsem tady jako ráda s
rodičem a prostě samozřejmě je to fajn. Jsem vděčná, že tady můžu žít, dokud tady můžu žít, protože to mám tady zadarmo samozřejmě a rodiče mě stále živí, takže to je fajn. Ale určitě se fakt těším, až budu mít nějaký svůj byt a těším se na to, až ho hlavně si budu navrhovat a nějak vymýšlet, jak tam bude vypadat. To je podle mě mega zábava, no. Ale samozřejmě finančně to už je jako o něčem jiným. Líbí se ti někdo? To je otázka, co jsem teďka nedávno dostala od svých kamarádek a fakt jsem se nad tím zamyslela a došlo mi, že mě se vůbec nikdo nelíbí v tuhle chvíli. A už to trvá třeba 3 měsíce, od té doby v podstatě začala škola. Tak mi přijde, že jsem vůbec na to neměla myšlenky a nějak jako jsem ani v životě jako nenašla nikoho, kdo by se mi fakt mega zamlouval a vyloženě bych to s ním chtěla nějak budovat. Takže vlastně ani ne, nikdo se mi nelíbí, což je možná divný. Nevím. Jako takhle, kdybyste se podívali na můj Messenger, tak jako jediný, s kým já si píšu, tak jsou moji grafici, editoři a občas kámošky. Vždycky, když mě píše kluk, tak je to prostě buď editor nebo grafik, nic mezi tím, přísahám. Ok, mám tady nespočet otázek na to, jestli jsem už měla sex, jakože moje odpověď na tohle, chci být, ale ok, mě to je strašně trapný, protože jako bůh ví, kdo se na tohle video reálně kouká z mého okolí a je to divný, ale řeknu vám k tomu jednu věc a to je to, že jsem prostě měla jeden vztah, který trval asi 1,5 roku a z toho si to asi jako odvoďte, ale kámo, to je takový cringe, že to nikdo na mě nikdy nevytáhne. Já doufám, že se na to moji rodiče nekoukají, to by mi bylo opravdu trapně, takže. Koho z influencerů na YouTube by si vybrala jako svého přítele? Hele, jako mně se zdá, že kdybych tady řekla odpověď, tak toho influencera možná tak urazím, nebo já nevím, mám prostě vždycky z toho strašně špatný pocit. A kdybych tady něco takového řekla a pak bych toho člověka potkala v reálu, tak se cítím strašně špatně a já mám, cítila bych největší cringe, takže to tady asi jako říkat nebudu. Jakože myslím, že jsem v dnešním videu řekla toho dost, ale tohle tady asi říkat ani nebudu a jak jsem říkala, jako já ty lidi úplně neznám osobně, a když je znáte z YouTube a pak v reálu, tak je to hodně něco jiného, kolikrát, takže asi nebudu odpovídat, děkuji. Co se s tebou děje poslední dobou? To zní docela jako deep, ale od září se mnou jako nic neděje, jenom jsem měla fakt hodně školy. Máme ve škole dělat ročníkovou práci, takže tou se teďka zabývám opravdu co nejvíc můžu a i tak je to pro mě docela složitý to stihnout do termínu, takže škola se mnou děje, to je ten důvod a já myslím si, že to vy všichni snad chápete, já nejsem tady jediná, kdo tady straguluje se s školou, když tak mi to můžete napsat do komentářů, jak to vy máte se školy, jestli všechno zvládáte, jak chcete nebo nezvládáte, protože mě to fakt zajímá. Chodíš gym? Posilovna a já, to je takový docela rozsáhlý téma, protože moje etapy v životě, kdy já jsem chtěla chodit aktivně, pravidelně do posilovny, tak jich bylo opravdu hodně a bohužel to nikdy jako nevydrželo. Ale musím říct, že mě gym strašně baví a obecně cvičení a jsem až z toho překvapená, že mě to tam fakt baví a chci určitě začít chodit pravidelně a myslím si, že když začnu krůček po krůčku prostě jednou týdně, pak 2krát týdně, tak se z toho nějakým způsobem stane moje rutina a zvládnu to pak narvat do svého harmonogramu. A hlavně věřím, že mi to dokáže i zlepšit moje psychické a fyzické zdraví, takže to by bylo úplně super a je to jeden vlastně z hlavních důvodů, proč bych opravdu chtěla začít cvičit. Ale musím vám říct, že jsem teďka začala chodit na rehabilitace a trošku tam cvičím, takže mě to vlastně dostává do takového toho moodu fakt už jít do toho gymu. A hlavně bych pak i mohla dělat nějaké videa z gymu, což si myslím, že by mohla být docela sranda. Já tak jsem jako fakt začátečník. Fajčila si někdy? Tak kouřit jsem zkoušela samozřejmě. Je mi 18, teda abyste věděli už, takže hurá. Ale přiznám se vám, zkoušela jsem kouřit ještě předtím, než mi bylo 18 a bylo to asi tak možná mi bylo 14 v tu dobu, ale nechutnalo mi to a vlastně nikdy jsem nebyla aktivní kuřák, to jsem jako ráda, ale jenom jsem to chtěla prostě jednou vyzkoušet, že jo, tak jako každý jsme zvědavý, ale rozhodně mi to nechutná a fakt mi vadí ten smrad a vadí mi lidi, co kouřejí, protože to, jak to smrdí, to je jako neskutečný, to fakt mě vždycky nablítí úplně totálně, jo. Co jako obejmeš a cítíš, jak mu to smrdí z vlasů, no to je nechutný totálně, takže fuj, pryč. Co máš za auto? Jak jistě víte, tak své zkoušky jsem úspěšně zvládla a já jsem už od táty vlastně měla slíbený auto, že prostě dostanu tady našeho Golfíka 4kovýho, kterého máme tady u nás doma už prostě nějakou dobu a čekal vlastně celou dobu na mě, takže jsem strašně ráda, že jsem takhle jako první auto dostala od rodičů a zatím se s ním prostě učím. Ono jako dobrý, když uděláte řidičák, tak ok, umíte řídit, ale pořád jako musíte získávat zkušenosti, abyste se prostě pořádně naučili fungovat v tom provozu a já jsem ale s tím autem opravdu spokojená, myslím si, že jako první auto to je naprosto skvělý, je to celkem rychlý, je to malý, takže se všude vejdete, dobře se s tím parkuje, takže
Golfík 4. A jinak teda jmenuje se Golf 4 GT Sport dokonce. Mám sportovní edici, jako nechci flexit, ale je to tak, jo, je to fakt hustý. A abyste věděli, tak asi tak první týden jsem to měla, tak jsem to stihla nabourat tátovi do auta, ale to je asi jako jiná story, no, takže... Takový znamení, kterým poznáte, že to je moje auto a že to je můj Golf, je, že to má vzadu prasklý světlo. Máš v plánu si dát ještě více tetování, jinak si ultra krásná. Děkuju strašně moc a ano, mám v plánu si dát další tetování mě mega baví, mám teďka s tím jenom jedno, možná jste ho ještě vy na YouTube ani neviděli, takže vám ho můžu v podstatě ukázat. Tady, vidíte ho? Je to můj Pikachu, možná se ptáte, proč Pikachu? A já vám odpovídám, nevím. Já opravdu nevím, prostě jsem se nechala na nohu vytetovat Pikachu a jsem s tím spokojená, mega se mi to líbí a mrzí mě, že to upřímně nejde vidět trošku víc, ale je to originální tetování a jako řekněte mi jednoho člověka, co má taky vytetovanýho Pikachu. Prostě nikdo to. Chci, aby se od teďka, co si vzpomenete na Pikachu, asi vzpomněli na mě, chápete? Teďka já jsem prostě už příbuzná s Pikachuem, my už jsme prostě v jedné rodině. Chápeš? To už je můj prostě daddy, jako to už nejde. Když už jsme se teda bavili o té škole, tak tady mám otázku, co vlastně studuješ? Hele, studuju gymnázium tady, kde bydlím. Upřímně lituju toho, že jsem šla na gymnázium, měla jsem jít na nějaký asi spíš zaměření, protože mě ta škola moc nebaví a řekla bych, že to ze mě docela vysává duši momentálně, ale tak už jsem ve třeťáku, takže zbývá jenom 1 rok. Když to zvládnu, tak pak můžu už jít pryč, jupí. To je moje motivace do života, to, že budu moc vypadnout z toho Gimplu, sorry. Mám, že na to nikdo nekouká z Gimplu. Baví tě vůbec ještě hry? Jo, miluju hry, LOLko mě baví, CSko mě docela baví, Valorant mě baví, pořád mě hry baví, jenom je to prostě trošku složitější skrz Twitch, protože na tom Twitchi mi to jako nefunguje tak, jak bych chtěla a asi si za to můžu sama určitě, ale dala jsem si od toho nějakým způsobem pauzu, sice jako neoficiální, nikde jsem to neříkala, ale mám teďka takovou pauzu na Twitchi, takže jsem tam teďka už asi třeba 2-3 týdny nestreamovala. Mrzí mě to, miluju Twitch, miluju jako platformu. Vždycky byl můj velký sen být velká streamerka na Twitchi a já věřím, že se mi to jednou povede, ale teďka jsem momentálně ve fázi, kdy se musím soustředit trošku víc na sebe a na svůj rozvoj, aby ten content pak byl mnohem lepší, jak na Twitchi, tak na YouTube. Podporuješ nebo ti nevadí LGBTQ komunita? V jednom videu. No to možná příště někdy. Ano, LGBTQ komunita mi vůbec nevadí a prostě dokud někdo neomezuje mě, tak já nebudu omezovat ostatní, to je taková úplně basic odpověď, ale je to tak, myslím si, že to je pravda. A ano, milujme každý, koho chceme. Já se docela jednoduše zamilovávám do lidí na internetu, takže já si myslím, že já bych měla víc ticha úplně. Jsi momentálně se sebou spokojená? Já si myslím, že jsem se sebou nebyla nikdy moc spokojená, ale momentálně jsem ve fázi, kdy je to asi mnohem horší, než to kdy dřív bylo. A je to z důvodu, že jsem si začala uvědomovat vlastně, jak až moc se sebou spokojená nejsem. Ale myslím si, že si za to můžu prostě sama. Můžu si za to, jak já jim, můžu si za to, jak já vypadám, takže není důvod z toho vinit někoho jiného a myslím si, že já jsem i zároveň člověk, který tohle může změnit, takže určitě se snažím podnikat akce a chovat se tím stylem, abych se sebou spokojená byla a věřím, že jednou to do toho bodu dospěje. Takže ano, tohle byla poslední otázka, vám děkuji za zhlédnutí tohle videa, nezapomeňte hodit like a odběr, mějte se krásně, když si chcete další a napište mi to hlavně do komentářů, mějte se krásně, čus.